lidi, teď se zahrajeme to kabouka. A půjdeme do mýho domečku. A budeme, dneska je to o tom, že budeme v novém bytě. Tohle je moje první video. A určitě to je pro děti, protože to je hra pro děti. Ježišmarja. To si nevšimejte. Tak. Tak. Aďo, můžeš hrát tu roli. Aďo. Ahoj. Mluv. Ne. No, hele, pojď, běž se převlíct, jo? Do čeho? Do pyžama už. Já se tu taky převlíct už. Chceš? Ne. Mě jenom projdu, jo? Jo, Dej mi ten baťoch. Oh shit. Tak. Dej, já se převleču jenom. Já jsem kousla do kořeně. Víš? Oh my god, bro, what the fuck, man. Jako ty se mě zeptáš, co to je na mě. Co to je? Ne, jak... ne, no, toto, co to je? No co to je? Co to je? Něco ti ukážu, jo? Okay. Co tam vidíš? Tak Jako dvě čárky. Ano, dvě čárky tam vidím, no. Však víš to. Tak to jo. To myslíš, že to bude holka nebo kluk? No nevím, asi holka to bude. Chceš mít do holku? Je to jedno. Já chci zase kluka. A kdyby byl kluk, tak můžeš s ním hrát fotbal a takový. A když chceš mít kluka a já chci mít holku. A když to bude holka, tak to nevadí? Takže mě to je jedno. Tak, běž se převlíct. Tak převléč se. Do pyžama. Pojď spát. Daj, pojď spát. Ok. To chroutání se nevšimejte. Tak, už je ráno. Jako to znamená... Aďo, budíček! Dělej. Dělej, běž se. Jdi se oblíct. Sakra. Dělej, obleč se. Mňau. Musíme už jít do porodnice. Pojďme se zjistit, co to je. Tak pojď. Dělej, nebuď pomalechnek. Ty vole. Ježiš. Za to se omlouvám. Life is Roblox. A jo. Teď má video. Jo, to tam můžu dát, ne? Já nechci být na YouTube. Jako ani moc. Life is Roblox.
je to mimino? Řečící? Jo. Bojo. Dělej. Ty jsi pomalý jak šnek, já fakt nevím. Pojď, dělej. Dobrý den, pane. Dělej. Stůj. Dělej. Ty Hugo. Ty jsi fakt na nervy. Tak to se bude to holka. Budete mít holku a kluka. Bude to holka a kluk. Takže obě dvě zároveň Jo. bude. Ty budeš mít kluka a já holku. Tak to... Ale za týden už budete muset přijít. Co? Za týden už musíte přijít a... Sklapněte. Teď na tohle se dívají malí děti. Bože, tak promiňte. Tak, part 2 bude až za týden.